Jansson varvade vid 5 kilometer och som där var 6 sekunder långsammare än Holund. Krueger tar ledningen. Och nu är då ingen Juuso Haarala med här. För vi ska se hur det har framskridit för honom. 32 plats vid 5 kilometer. Klocka på honom. Med sig har han Cyril Fähnrich. Fortfarande OS-mästaren Krueger. I klockornas land går det alltså så här. Här kommer världsmästaren, Holund. Med sig har han Martin Löfström Nyänget. Ale na tom mezičas se tam o 2 vteřiny vede, takže on začal výborně. A Krueger to má ještě kousek, na ten mezičas to mít bude. Mezičas ten se ta, ale to si myslím, že se mu nepodaří. Za ním se vyváží Finn War, ale ten se nám na mezičase povede a to je pro mě překvapení. Distanci už jistě vyhraje Niskanen, druhý Bolšun. Jsou úplně jinak zabezpečené, co se týká servisu a vůbec celého toho cirkusu okolo. Tam ty podmínky jsou nesrovnatelné, ale logicky o to větší poklonu musíme vyseknout českým servismanům, kteří se starají o lyže reprezentantů. Je to tak, jenom připomenu, že právě odstartoval jeden z největších švédských naděje po Roma. A co se týče samozřejmě českého servisu, tak opravdu...
třetím místě. Kvůli koronaviru se nemohl zapojit dříve. No, bude ztrácet dost. Tak tam... mě bojovat stejně jak Rajete. Je mistr světa z loňského roku na 15. volnou technikou porazil Kriegera.